Strýhalem se snaží stéci Litvinovskou obranu. Plíhal se otáčí, pálí na bližší tyč a kotouče brankoviště, je to gol! Ale branka neplatí, pozor, rozhodčí rozpažuje. Bude kontrolovat celou situaci s kolegou u videa. Počkáme si až na opakované záběry. Kotouč se dostal do brány, to je jasný fakt, ale zároveň jsme tam viděli hned několik hráčů v brankovišti. Hrňa přímá, gratulace, uvidíme, tady to výborně projde, už teď je v brankovišti, takže teď už tam může přijet kdokoliv. Noha třineckého hráče doprava na ten puk do brankoviště, jestli to správně vidím, tak to byl Erik Hrňa. Ten puk se odrazil od tyče v brankovišti a Hrňa, no, tak bylo to kopnutí, Roberte, nebo nebylo? Podle mě nebylo. Budeme sledovat Hrňovu levou nohu. No. Jak tohle záběru zamete se úplně jistý. A tohle to teda video rozhodčím nezávidím. Tak Plíhal to udělal skvěle. Do hokeje, abychom do těch pravidel dali opravdu naprosto přesnou kopací definici, protože tohle je hodně těsné rozhodnutí. Další, které nám hráči přivodili v této finálové sérii. Teprve teď se rozhodčí Oldřich Hejduk spojí s videorozhodčím, který má k dispozici ještě další záběry. Tak se podíváme z pohledu dalších kamer. Tady je souboj Ružička, Sklenička. Levá noha Erika Hrni je pro nás důležitá. No, šel do podobného skluzu jako baseballisti, když chtějí ukrást metu. Je to kopnutí nebo není? No, baseball tomu říkáme skluz. Ale jestli kopnutí, tak vnější šajtní, každopádně. Vnější, ano, jasně, jasně. Vnější hra na brusle. Ve všech výkladových příručkách se mluví spíš o placírkách. Mám-li to tedy popsat, z hlediska hran by to měla být vnitřní hra na brusle a taková ta klasická placírka kopnutí nebo kopnutí špičkou, tedy jakýmsi bodlem. Ale tohle rozhodnutí tedy opravdu necháme na povolaných a tou poslední instancí je video rozhodčí. Hrňa věděl, že chce zabrzdit brankoviště a že chce nějak dopravit kotouč do brány. To viděl i poskakující puk a snažil se ho nějak trefit. Nasměrovat do brány, ale jestli kopnou, tak samozřejmě z pohledu hráče je jasné, že prostě ho chtěl kopnout, ale jestli tohle toho videorozhodčí posoudí jako aktivní pohyb, jako aktivní kopnutí, to si opravdu netroufnu odhadnout. A hlavně, to si vůbec videorozhodčí nezávidí tohle rozhodnutí. Je to stejná branka jako v pátém finálovém utkání. A jenom pár decimetrů od toho sporného místa. Teď už ale rozhodčí vynese verdikt a gól neplatí. Lukáš, Sklenička a potom ještě jedno. Lukáš dává gól, Litvinov vede 1-0. Obrovská černožlutá radost, 7 minut a 6 sekund před koncem. František Lukáš otevírá skóre 7. finálového utkání. Kajíčka nahazoval před bránu, ten puk odrazil jeden z třineckých hráčů rukavicí jenom před sebe. Tady je ten zákrok, ještě u toho ztratil rovnováhu a puk se po zásahu, tuším, že to je Viktor Hybel, který posunul ten puk směrem k Lukášovi, nevím, jestli úmyslně nebo neumyslně. Nebo Petr Jánský, ne, Viktor Hybel. Nakonec to byli třinečtí, kteří ve snaze vyhodit ten puk, Hrabal posunul ten puk Lukášovi a ten krásně trefil, pohotově byl připravený, okamžitě vystřelil. Hrubec neměl šanci, protože ta rána přišla strašně rychle po takovém ťukesu před mezikruhy. Čas 52:54. Teď je kotouč před prázdnou bránou a Hýbl ho s Lukášem dovezou do sítě. Litvinov vede 2-0, 15 sekund před koncem a hráči Litvinova už vyhazují hokejky nad hlavy. Obrovská radost, naprosto nekontrolovatelné nadšení v černožlutém na litvinovské střídačce. Co se stalo
na modré čáře. Chyba Třince přirozená, ale tam nebylo kam hrát, to byla uspěchaná přihrávka, kterou zachytil Viktor Hybl. Třinec neprohrál ten zápas teď. V tomhle momentě Litvinov bránil zase skvěle. Udržel situaci ve střední pásmu. Tady ještě jednou snaha o rychlou rozehrávku. Lepišovi ta přihrávka byla hodně těsná, tam hrál tuším Petru Žálek. A Viktor Hybl hodně nezištně nabídl Františku Lukešovi ještě druhý gól. Tam možná, tady je obrovská radost litvinovské střídačky, která ví, že teď už je titul opravdu tak blízko, že by se na ně dalo sáhnout. Třinecké hráče možná tam vyrušila snad ta dvojice tleskadel hozených z hlediště. No, každopádně se tam ty dva papírové kusy chvilku motaly mezi hráči. František Lukeš tedy dává svůj druhý gól v sedmém finále po přihrávce Viktora Hýbla. No a teď už se bude dohrávat. Litvinov ví, že už vyhraje a 56 sezon čekání je u konce. Pohádka o černožluté popelce má svůj happy end. Litvinov vítězí a je mistrem České republiky pro rok 2015. Generace velkých hráčů, kteří vyrostli v nejmenším extraligovém městě, se teď dočkali díky následovníkům v tomhle mistrovském černožlutém týmu. Třinec pochopitelně zažívá obrovské zklamání, protože po té, co dokázal v finále srovnat ze stavu 1-3 na zápasy, až ho dovést zpátky sem do Werk Areny na rozhodující sedmé utkání, oceláři věřili, že dokážou ten obrat dokončit, tak jako se jim to povedlo při cestě za titulem v roce 2011. Ale Litvinov dnes uhájil svou tvrz. Jirka Šlégr na bruslích a v dresu, jak slíbil, že dres si vezme opravdu jenom na ty oslavy. Vzhledem k počtu zápasů, které stihl odehrát, by asi měl být i on na Masarykově poháru. A co jsem chtěl říct předtím, je klobouk dolů před litvinovskou defenzivou, protože to nikdy nebyla silná stránka severu Čechů a letos trenéři udělali obrovský kus práce s obranou, která na papíře rozhodně nevypadala nejlepší v extralize, která byla rozbitá před sedmým zápasem. Postavili takovou hru s takovou obětavostí, za kterou Pavel Francouz udržel nulu v sedmém zápase. Pavel Francouz je bez pochyby hlavním středobodem těchto oslav, protože klub, který vyhrával vždycky útokem, který si liboval v zápasech se stavem 10-7 nebo 9-6, se v posledních letech dokázal zorientovat v moderním hokeji a v tom, co je potřeba k vítězství v play-off. Dokonalou defenzivou dnes Litvinov vyhrál rozhodující boj a titul mu náleží snad za všechny ty generace velkých útočníků, které vychoval, útočných obránců a za to, jak dokázal připravit tenhle mistrovský tým. Pro některé hráče to bylo dlouhé čekání. No a Martin Ručinský, kterého tam někde určitě najdeme v klubku těl, je momentálně nejšťastnějším veteránem na světě, protože dlouho se rozhoval o tom, jestli vůbec zahájit tuhle sezónu, jestli neskončit s hokejem. Teď ve svém prvním finále v kariéře ve 44 letech tento už hodně unavený, ale stále ještě rychlý hokejista slaví svůj mistrovský titul. Vyhrál olympijské hry, vyhrál třikrát mistrovství světa. Udělal velkou kariéru v NHL, ale jeho rodný Litvinov